Čau lidi, tady Jakub Destro a vítám vás u nového videa ze hry Pokémon GO, ve kterém si dneska ukážeme další změny, které proběhly dnes v noci a není jich málo. A navíc si ukážeme další video, které uniklo na internet, jak to bude přesně v těch gymech vypadat, jak se tam bude útočit a tak dále a tak dále. Tak jdeme na to! Dnes to bude takový kratší, protože jsme si ve včerejším videu o updateu, reworku gymu a raidech řekli většinu věcí, teďka je tady trošku méně, nicméně mám to napsaný všechno u sebe, takže si to řekneme. Jenom ke včerejšímu videu ještě v jedné věci jsem se tam spletl, Golden Raspberry, psal mi to tam někdo pod video, nebude fungovat, já jsem si to myslel, jako jen byla v možnostech, že to bude fungovat třeba jako incense a přiláká to nějaký pokémony. Nicméně Golden Raspberry se bude dát normálně dát pokémonovi, který ho budete chytat a budete mít větší šanci na to, abyste ho chytili. Dneska si tady ještě tady ukážeme další video, nicméně děkuju moc ke včerejšímu videu, brutálně moc lajků, hrozně jste to tam chválili, jste psali, že je to krásně zpracovaný, děkuju moc, dal jsem si na tom práci a jsem rád, že vám to pomohlo, že jste mohli vy, který třeba právě to angličtině nerozumíte, nebo jste o tom updateu nevěděli a hlavně toho bylo hrozně moc, taková tuna informací od Niantiku, takže jsem rád, že se vám to mohl říct ty novinky. Ale tady teda ještě máme další důležité změny, které právě proběhly někdy od večera, prostě až do rána v noci, když jsem třeba spal nebo když jste spali vy. A není jich teda nějak extra málo jich a jsou dost podstatný. První věc, co tady máme, tak je změna spavnu, která proběhla většinou, když někde chodíte, nebo pokud máte i nějaký spawn Pokémonu. Nemluvím teďka o spavnech a nestech, mluvím o klasických místech, kde se ten Pokémon vždycky ukáže. Už pokud tam chodíte častěji, tak to určitě víte, kde se ukazuje, máte to obkouknutý a chodíte většinou na ty místa, tak to se trošku změnilo. Buď se to třeba posunulo, některé místa zůstaly, a nebo tam přibyly další. Já třeba mám Pokéstop tady kousek od parku a tam je Pokéstop normálně takového nádraží a tam se nikdy nic neukazovalo. Teďka to tam je, teďka u toho Pokéstopu se ukazují Pokémoni, takže už přibyli i k některým určitým Pokéstopům a je jich podstatně více, mi přijde. Někteří se fakt jenom posunuli, někde jich přibylo, takže to je super. A uvidíme, jak to bude na ostatních místech. Sami mi napište dolů do komentářů, jak to třeba máte i na vesnicích, jak to máte kolem svého domu a tak dále a tak dále. Další věc, ale co úplně největší, co se stalo, psal jsem o tom i na facebookovou stránku, a to je ta, že Pokéstopy, některé určitý Pokéstopy se změnily v gymy. Já teďka normálně z domu vidím o prostě dvojnásobek víc gymů než předtím, možná i víc. Některé Pokéstopy se normálně změnily v gym, takže jich bude více, bude jich v okolí prostě mnohem víc na ty raidy a na ty fighty v těch gymech, takže ono se to aspoň eliminuje tím, že vlastně teď vás tam bude moc být jenom 6 v tom gymu, ne 10 jak předtím, takže je větší dávka gymu a je to super, samozřejmě s tím taky budete moc točit. Lurko už na tom teda nezapnete a takže asi tak, to by teda byla jedna z velkých změn, což jsem se úplně divil, když jsem to zapnul. Pokéstop prostě najednou byl z něho gym, takže si počkáme na to, až to právě spustí. A další věc, která se změnila, která je taky dost zajímavá, když jsem teďka chytal Pokémona, tak se to změnilo teda jen u některých, ale když chytáte Pokémona, tak jak tam máte to kolečko na chytání, tak u některých Pokémonů se to zmenšilo nebo zvětšilo. Teďka vám tady dám i video, když jsem chytal Weedla, tak tam je brutálně malý kolečko oproti tomu, co tam bylo předtím. Je to nejspíš udělaný podle toho, jak velký ten Pokémon je. Uvidíme, u každého Pokémona je to trošku jinak, takže i tady je vidět změna, že u toho Weedla je brutálně malý kolečko a myslím si, že tady se můžu rozloučit i s Nicem, ne-li Greatem a Excellentem tady na toho Weedla, takže dost těžký podle mě teďka na chytání, nicméně nakonec se teda chytil, ale uvidíme, jak to půjde na takový malý kolečka. Jinak další věc, která trápila hodně lidí od rána, tak je ta, že hodně lidí se nemohlo přihlásit do svého Pokémon Trainer Clubu. Bohužel nejspíš to bylo nějaký přetížený nebo něco, nebojte se, navíc Niantic pracuje na tom reworku, přidává tam další věci, takže je pochopitelný, že se tam někdo v určitou dobu nemůže přihlásit. Takže vždycky počkat v klidu, je to víc lidí, víc lidem se to nechce přihlásit, je to třeba vidět v pokémonních skupinách na Facebooku, tak se koukněte, vidíte, že to má víc lidí, tak prostě jenom vždycky chvilku počkat a potom to bude už v pohodě.
Za chvíli už se koukneme na to nový video, který jsem na internetu našel, je úplně brutální, uvidíme přesně, jak se tam ty animace u toho raidu i u toho fightění ukazují. Nicméně ještě je tady jedna věc, kterou jsem našel teďka, klidně se na to i podívejte, kluci dávají často informace o reworkcích a updatech právě v písemné formě do téhle skupiny, jmenuje se Pokémon Go Hunters, klidně si ji najděte na Facebooku. A tady právě další věc, která přibyla a změnily se hodnoty útoku Pokémonu, když útočíte proti třeba s vodním na ohnivýho a máte super efektiv, tak to jsem říkal v nějakých dřívějších videích, že vlastně ten váš útok se 1,25krát jako kdyby násobí, že jste silnější, protože jste super efektiv proti tomu určitému typu. Takže to super efektiv se zvyšuje z 1,25 na 1,4, což je hustý. Potom můžete mít i double super efektiv, když právě útočíte na nějakého Pokémona, který má dva typy a s tím svým typem, na kterýho útočíte, tak je vlastně silnej na oba dva. Tím pádem je double super efektiv a to se zvedá z 1,56 na 1,96, což je celkem dost. Hlavně to i pomůže teďka v těch gymech. Tam se teďka bude hodně zvýhodněný to, když budete útočit na ten gym, kde bude těch 6 Pokémonů, tak hodně pomůže těm lidem, kteří si to rozmýšlí, kteří prostě berou ty super efektiv Pokémony na ty, kteří tam právě v tom čimu budou. Takže teďka to bude ještě více efektivnější. Potom je tady ještě i změněný jako kdyby naopak, not very efektiv klesá z 0,8 na 0,714 a potom ještě immune efektivy klesají z 0,8 na 0,51, což je super. A hodně to pomůže v tom, když si fakt vyberete ty dobrý Pokémony právě proti těm, který tam budou. A bude to dost zajímavý, bude to ještě lepší a třeba budete mít i větší šanci to zmlátit sami. Teď tady máme teda to nový video, který už na internetu je. Včera jsme viděli kousek, nicméně tady už je toho víc. Tady můžete i vidět, jak se ti Pokémoni startují, jak jste je tam měli nachystaný. A teďka jdeme přímo do té arény, která vypadá už úplně více jak arena, ne jak předtím. A už tady můžete i vidět Machampa, který mlátí Ursaringa. A nahoře i vidíme klasický čas, je to trošku vizuálně změněný, ale vypadá to tam mnohem, mnohem hezčejc a dívejte na to. Teďka dokonce zmlátil, snížil mu tu motivaci a tady už můžeme i dokonce vidět celou tu arénu, když vedle ní stojíme, je taková mohutnější a vypadá jako drsněji. Teďka přímo i do té arény vešla a můžeme tam vidět právě takhle ty Pokémony rozstavěný mezi sebe a když si na něj klikneme, tak tam i vidíme trenéra, který tam dal a na tohle se hrozně těším, teď se teda na chvilku stopu, na tohle se hrozně těším, protože do toho gymu budu moc dávat i jiný Pokémony než předtím, nebude záležet na tom CPčku, dáte si tam nějakýho, kterýho chcete, úplně jinýho, který jste tam klidně neviděli dřív, já si tam třeba dám 100% Pokémony, nebo si tam dáte ty, co máte rádi, který jste si vypowerupovali dřív a tak dále a tak dále, to bude úplně super teďka, uvidíme tam jinou škálu Pokémonů, protože navíc samozřejmě, jak jsem říkal už včera, tam může být od každého typu Pokémona jenom jeden, že tam nebude víckrát třeba Espeon, bude tam jenom jednou, což je úplně skvělý. Tady potom teda dál můžeme i vidět, jak už dává tu Golden Raspberry právě tomu svým Tyranitarovi a zvedá mu tu motivaci, což je úplně skvělý, tyjo, takhle to bude fungovat. Neví se ještě, jestli to bude krmit dát vším, ale nejspíš jenom raspberkama, nejsem si jistý, jestli ostatníma, nejspíš to bude jen raspberry. A tady právě teď můžeme vidět odpočet toho raidu, kdy z toho vajíčka vyskočí ten boss. Wow, hustý, dívejte na to, už tam bude za chvilku. Animace je tady. Wow, těším se na to, až to bude přímo ve hře. Gengar tam je. Přes 19 000 CPček ten boss má, to je úplně... Ježíš, to je hrozně moc CPček, uvidíme, jak se to bude dát mlátit, kolik lidí na to bude potřeba, tady potom je teda ještě ukázaný přímo i jiný raid, kde už je tam přímo Tyranitar a může se na něj útočit, takový obrovský CPčka, ty bláho, no to bude hustý, uvidíme třeba i jak to bude na vesnicích, jestli třeba bude stačit jeden člověk, když se tam jako nesejde víc lidí naraz a bude tam ten raid, jestli ten samotný člověk to bude schopen zmlátit a... Fakt ještě netuším, kolik třeba lidí bude potřeba na 19 000 nebo 25 000 CPčkovýho bose. Jinak tady ještě potom mám další video, na který se taky koukneme. Jsou tam i části ze včerejška. Nicméně tady už můžeme přímo vidět, jak mají přímo ten odznak ve své aplikaci a vidí tam, jak to mají moc vyexpený, koho tam mají za Pokémona a tak dále a tak dále. A jak tady protáčí ten gym a dostávají ten raid pass právě na ten raid. Tyjo, hustý. A potom teda přímo tady se dostávají do toho raidu, tam byla ta tabulka na začátku, jak ničí toho bose, to už jsme samozřejmě viděli, tady je to i potom ještě zrychlený jednou ta stejná animace, kdy tam přichází ten Gengar právě,
A tady už dokonce i můžeme vidět video, kde mlátí toho bose, kde má těch 19 000 CPček, je tam prostě na něho Jolteon, který má nějakých 1900 nebo kolik tam bylo. A bude to fakt hustý, jak se tam sejdou ti lidi zároveň a budou mlátit tak obrovský CPčko toho bose. No, bude to hustý, to by teda asi bylo vše. Ještě vlastně tady můžeme i vidět ty rewardy, které dostanete, tady jsou ty rare candy, potom jsou tady ty golden raspberry a potom samozřejmě ty technical machines, což si s nima můžete měnit ty movesety potom. Mazec, tyjo, hrozně se na to těším, bude to něco brutálního. Samozřejmě pokud nějaký informace nevíte, třeba jste ještě to video neviděli, tak se koukněte na to včerejší, který jsem vydával, ve kterým jsem shrnul kompletně celý update reward gymu a raidy, kde je to všechno řečený snad nejlíp, jak jsem mohl, přeložil jsem to, takže pokud si nedokážete třeba tu stránku právě přeložit, nebo vám některé informace unikly, tak všechny jsou v tom videu. Nicméně pro dnešní video by to teda taky bylo vše, říkal jsem, že bude trošku kratší, jen jsem tady řekl ty změny, které právě proběhly. Pokud byste na nějaký další změny ještě narazili, tak určitě napište klidně do komentářů, ať to ostatní ví. A pro dnešní video by to teda bylo vše. Já doufám, že se vám to líbilo, jestli ano, tak tam určitě hoďte like, budu strašně moc rád. A potom tam klidně hoďte i odběr, pokud jste na kanále nový, že vám třeba tyhle informace pomohli, nebo že se chcete dívat na další výpravy, chytání. Samozřejmě potom, jak se to spustí, tak určitě budeme hnedka ty gymy a raidy vyzkoušet. No nicméně, pro dnešní video to teda bude vše. Mějte se hezky, uvidíme se u dalšího videa. Čau!